pane poslanče. Tak, vážená paní místopředsedkyně, pane ministře, dámy a pánové, jak jste si všimli, tak vnímám zpětnou vazbu, tak jsem změnil svou strategii, že jsem se vždycky přihlásil jako první. Výsledkem toho bylo, že jsem se stal zpravodajem. To bylo u pandemického zákona. Tak teď jsem to obrátil, že jsem se přihlásil a zároveň mě tady nikdo moc neposlouchal, protože když ty témata trvala třeba 10 hodin, tak všichni šli pryč. Tak jsem změnil strategii, přihlásil jsem se až nakonec. Zpravodajem nejsem, to je jako výhoda, ale stejně tady je půlka sálu, protože ti poslanci tady stejně nejsou a ještě daleko do konce, takže bych se měl asi přihlásit až úplně na konec, když se sem všichni vracíte na hlasování. Ale důležité, že tady je pan ministr a pan zpravodaj. Já se na to podívám zase, jak jste u mě zvyklí, z trochu jiného úhlu pohledu. Položím některé otázky, některé možná řečnické otázky, na které se odpovím sám a vyvrátím některé mýty a tak dále. Já když tato vláda přišla s tím zrušením EET, tak jsem si kladl a teďka dvojnásob si kladu vlastně otázku základní, proč my tady schvalujeme zákony, že? K čemu to slouží? To je úplně nejzákladnější otázka. Napadly mě mimo jiných kritérií tři. Politická priorita, rozpočtová nebo finanční priorita a podpora nějaké cílové skupiny, tyto tři. Když si to rozeberu, tak všechny tyto tři, všechna tato tři kritéria podle mého názoru a říkám z mého úhlu pohledu u tohoto návrhu nejsou splněna. Protože politická priorita to za mě v této chvíli není. Možná byla ve volební kampani na konci minulého roku, ale teďka jsou ty priority, a to se doufám shodneme někde jinde, i tato vláda to říká, že válka na Ukrajině mění ty priority. A my bychom měli řešit něco jiného. My bychom měli řešit ten třeba balíček, který jste nebo které včera navrhl ministerstvo průmyslu a obchodu, ceny potravin, vývoj cen energie, střednědobý plán, jak to řešit a tak dále. To znamená, za mě tohleto politická priorita není. Možná třeba ideologická, jakoby kampaňovitá, ale politická ne. Notabene si myslím, že politická priorita by měla oslovit i ty i voliče a umět jim jako ukázat předvídatelnost práva a situace, kdy jedna vláda něco nezavede a ta druhá to beze zbytku zruší a ta třetí to zase zavede zpátky. Takže bych si dovedl představit i nějakou kombinaci toho, že třeba se zruší EET pro třetí, čtvrtou vlnu definitivně a třeba se udělá na dobrovolné bázi. Ale to, že se to zruší úplně komplexně celé, tak mně prostě přijde, že nenaplňuje ani jedno z těch kritérií, ani jednu z těch priorit a není v tom ani ta politická priorita. Když se podívám na finanční nebo rozpočtovou prioritu, tak tam neustále se tady bavíme o tom, jak naplnit rozpočet. A tady jsou vždycky ty dva scénáře. Buď zvýšit příjmy, to znamená zvýšit nějaké daně, anebo někde sesekat výdaje. Nikomu se moc nechce, to je stejně, a tuše ve vládě kdokoliv, udělat obojí. Já říkám, že tady ještě třetí cesta, a to je efektivnější výběr daní. To znamená při stávajících sazbách efektivněji vybírat od těch, které by daně platit měly, ale neplatí. No a mimo jiné k tomu, podle mého názoru, a mluvím o první a druhé vlně, protože u té třetí a čtvrté jsem byl k tomu skeptický i já, to se přiznám, tak u té první a druhé vlny, to znamená pohostinství a spol, tak to splní to kritérium. To znamená, při zachování té sazby se vybere více daní. Nemusí se zvyšovat daně a nemusí se někde škrtat. Václav Klaus by řekl třetí cesta, kterou on neměl rád,
ale v tomhle případě to splní to kritérium. Takže tady podle mě tenhle ten návrh jde úplně proti tomu a v zásadě politicky by nám jako opozici to mohlo být z tohoto úhlu pohledu jedno, protože vy přijdete o, já jsem si udělal poznámku ze semináře, který jsem pořádal, o 4,2 miliardy, které se vybraly v tom posledním roce, kdy to EET fungovalo, navíc. To byl údaj z ministerstva financí. To znamená, to, nám by to mohlo být teoreticky jedno, ale vy, i vy říkáte, že jsme všichni na stejné lodi. Nám by bylo jedno, vy přijdete o ty příjmy, ale vlastně my přijdeme o ty příjmy. Takže za mě to nesplňuje ani to druhé kritérium. Třetí jsem říkal podpora cílové skupiny, v tomhle případě asi podnikatelů. No a tady já jsem pořádal seminář dobrovolné EET, já jsem to tady panu ministrovi ukázoval, tu pozvánku, byli tam pozváni, jste byli i vy, já jsem tady o tom mluvil, tuším, že při jednání, teďka nevím, o rozpočtu, nebo o čem, teď mě nechytejte za slovo, a tam byli zástupci asociace hotelů, restaurací, gastronomie, asociace českého tradičního obchodu a tak dále, a tak dále. To znamená zástupci těch podnikatelů, kteří to EET využívají. Bavíme se teďka, říkám, o první a druhé vlně. A tam jednoznačně z nich oni sdělovali, že to EET jim, tak jak se říká, tak ten život nekomplikuje a že by chtěli minimálně zachování dobrovolného EET. A to je názor té cílové skupiny, které máme pomoct. To znamená za mě, když shrnu tuhle tu svoji první část, tak za mě to, tenhle návrh v sobě nemá ani politickou prioritu, která se změnila, ani finanční, jde dokonce proti ní, ani podporu cílové skupinu, protože ta cílová skupina, neříkám, že všichni, ale velká část to nechce. Co jsou mínusy a plusy? A tady čerpám právě z toho semináře. Já jsem si dělal poctivě poznámky. To jsou nasbírané věci z praxe. To není to, co si tady jako řekneme, vymyslíme na chodbě, aby to dobře znělo tady na mikrofon. Když řeknu mínusy, co tam zaznělo? Cirkulace neoficiálních plateb. Absence férové soutěže. Já o tom pak budu mluvit. To je to rozdělování na poctivé, nepoctivé restauratéry. Prostě v momentě, kdy je to EET, tak tohleto, já neříkám, že se to úplně nuluje, ale zvyšuje se pravděpodobnost, že se zatočí s těmi nepoctivými a vlastně se vyrovná ta konkurenční nevýhoda. Protože jsou restauratéři, kteří prostě všechno dělají oficiálně a pak jsou ty, kteří to oficiálně nedělají. A pak jsou ty, kteří to dělají úplně výplaty na černo a mají na to ten žaludek. A ty mají samozřejmě konkurenční výhodu. Zaznělo jako cash only, vrátíme se vlastně o krok zpět. A to tady říkám jako člověk, který jinak brání platbu v hotovosti obecně. Obecně brání platbu v hotovosti, aby nebyla povinná platba bezhotovostní. Dokonce bych si dovolil představit i v tomhletom změnu ústavy, teda za sebe třeba. Snížení komfortu pro hosta z hlediska jeho reklamace. Zaznělo z praxe, to jsem si já nevymyslel. Větší výběr daní, o tom já jsem tady hovořil, a přibrzdění digitalizace. To tam říkali zástupci IT, kteří brali jako benefit toho, možná vedlejší produkt toho EET, podpora ICT biznisu v České republice. Jaké naopak byly plusy? Tak boj s šedou ekonomikou, o tom jsme se bavili, aniž byste hnuli, tak s tou sazbou vyberete víc. Snížení daní, a tady připomenu,
že součástí toho, na to se zapomíná, se snížily daně. Připomenu, že u DPH se rozšířil okruh zboží, které spadaly pod 15% a 10%, o stravovací služby, točené pivo, noviny, časopisy. V té době se také mimo jiné, já tady nebudu číst celou tu tabulku, co se všechno snížilo nebo kde se zvýšily ty odpočítatelné položky, ale třeba se zvýšila sleva na dítě. Mimochodem, když se podíváte, tak došlo k růstu tržeb. Meziročně o 13 a 20% v pohostinství a v hotelierství. V ubytovacích službách, pardon. A co je teda zajímavé, a v tom kontextu to má samozřejmě to sebou nese logiku a nějaké druhotné další příjmy do státního rozpočtu, že zatímco mezi roky 2016-2019 se zvýšily mzdy v průměru o 28%, tak v pohostinství to bylo o 34,5%, to znamená o 6 procentních bodů více. To znamená, že tam ten nějaký efekt toho přiznání těch příjmů, zatímco do té doby byli ti lidé placeni minimální mzdou a zbytek dostali neoficiálně, tam je očividný. No a mimo jiné také došlo, když se podíváte, že neplatí ani teze, že by se zavřely restaurace a zrušilo se tato živnost a omezila, že mezi roky 2016-2019 se o 9 tisíc, pane ministře, zvýšil počet živností v pohostinství. To tak je, to jsou čísla. Není rovněž pravda, na to jsem se tam ptal úplně extra, že by hotely měly problém s přechodem na EET, jak se říkalo. To tam zaznělo na mikrofon zcela jednoznačně od prezidenta Asociace hotelů a restaurací. Nebyl problém v přechodu na EET. Já tady furt, aby jsme si navzájem potom odpovídali, rozuměli, mluvím o první a druhé vlně. Stejně tak není pravda, že by zkrachovaly kvůli EET firmy, respektive, že by se zavíraly restaurace. Ta zpětná vazba, kterou já jsem nazbíral za tu dobu, byla, že více restaurací v těch malých obcích zavřelo kvůli tomu, že tam bylo zakázáno kouření. To byl větší důvod než zavedení EET. To má přísnost toho protikuřáckého zákona. A mimochodem motivace pro zachování dobrovolného EET jsou menší povinnosti vůči finančním úřadům, snížení daňových kontrol. Takže já jsem znova se podíval, mezi roky 2017 a 2019 ten počet těch kontrol klesl o 20 tisíc a počet naopak těch, to mi tam říká, jsem si našel nálezovost, já to slovo moc nepoužívám, ta nálezovost naopak dvojnásobně stoupla. To znamená, že i pro ty podnikatele je to lepší, respektive ty, co byli poctiví, pro ně se nic nemění, ty, co to nepřiznávali, pro ně se to mění, ale vyrovnává to tu jejich konkurenční výhodu do té doby, ale zároveň to vlastně pro všechny sníží administrativní náklady a ty kontroly, které na ně směřují. Když jsem se ptal na výnosy a náklady, abych jakoby znal ty poměry, tak mi zástupce ministerstva financí sdělil, že na začátku byly roční náklady 450 milionů jednorázově a 200 milionů následující rok, s tím, že v této chvíli ty náklady jsou 80 až 100 milionů. 80 až 100 milionů. Mám to napsané, můžu to panu ministrovi ukázat. Já jsem si ty čísla nevymýšlel. Zatímco výnosy 4,2 miliardy. Tak. Takže, když to shrnu, tak rozumím tomu,
že zrušení EET byl nějaká, jak to říct, politická značka do volební kampaně. Otázka je, jestli úplné zrušení všeho v době, kdy je i v této chvíli to EET dobrovolné a třeba v tom pohostinství v tom je 60% těch restaurací i tak, tak jestli to dává smysl. A já si myslím, že jak z hlediska politiky, tak z hlediska ekonomiky, tak z hlediska nějaké logiky, předvídatelnosti, to za mě smysl nedává. A to tady skutečně mluvím pouze o té první a druhé vlně. No a když jsme se bavili o tom efektu dobrovolného EET, tak já jsem na té konferenci mluvil o takovém, řekněme, morálním aspektu a volby pro spotřebitele. Stejně tak, jako jsme to zažívali v době covidu, kdy tady byly restaurace, které kontrolovaly, byť neradi, a vy víte, že já ne se všemi těmi opatřeními jsem souhlasil, a některé nekontrolovaly. A vznikly tady určité iniciativy, aby lidé navštěvovali ty restaurace, která dodržují, byť přísná, někdy třeba nad rámec zdravého selského rozumu, ale dodržují ta přísná pravidla a nechodili naopak tam, které nedodržují. A tady by se mohlo nabídnout a nabízet taková paralela toho dobrovolného EET, že navštívím tu restauraci, která v tom dobrovolně dál bude pokračovat na rozdíl od té, která nikoliv. Je to samozřejmě na tom zákazníkovi, ale je to, ten pohled je tam podobný, jako jsme zažívali v té době covidu. A pro ty lidi to bylo velmi nepříjemné, ale vznikly tady takové aktivity, iniciativy. A proto spotřebitelé, kromě té ceny, i když teďka samozřejmě ta doba se mění, i ten úhel pohledu, jak říkám, i můj se mění, protože to, co možná před rokem neplatilo, teďka platí. Teďka ta cena bude rozhodovat, protože ti lidé samozřejmě mají dneska úplně jiné starosti, než měli před rokem. A troufám si říct, že samozřejmě první, co budou osekávat, je kultura, sportovní koníčky svých dětí a návštěvy restaurací. Takže ono samozřejmě, ty priority se mění vlivem nákladů, které jsou pro ty rodiny mandatorní. Ale může tady být skupina lidí, pro kterou je návštěva restaurace i nějaký symbol tomu, že to chtějí dát férové restauraci, která přiznává svoje příjmy a platí svoje zaměstnance, kteří z toho potom druhotně odvádí sociální zdravotní pojištění, takže ty peníze se zase vrací do systému. Takže za mě, já jsem se pokusil to nějakým způsobem tímhle pojmout a jak říkám, v této chvíli, pane ministře, já tam nevidím a chtěl bych to docela objasnit, tam tu politickou prioritu, nevidím tam tu finanční, ten finanční efekt a nevidím tam ani to zastání se v určité cílové skupině, z nichž, jak jsem pochopil na tom semináři, tak ta cílová skupina ani potom v zásadě nevolá. Takže by se to dalo nazvat takové jako páchání dobra. Takže tolik za mě příspěvek k tomuto v rámci prvního čtení. Já budu rád, když pan ministr na některé ty věci, by to byly třeba řečnické otázky, případně pan zpravodaj, který se na to třese, tak když tak budou reagovat. Já vám děkuju za pozornost i v tuto noční hodinu. Děkuji.